Barokní poutní místo se nachází na vrchu Kalvárie nad obcí Ostré, která je vzdálená 1,5 km od Tuštěku. Poutní areál, jehož počátky sahají do let 1704 až 1707, nechal vystavit pan Václav Růžička, hejtman zdejšího jezuitského panství se sídlem v Lipěšicích. K místu vede křížová cesta, která ústí na spodní terasu objektu. Odtud stoupá na vrchol široké pístovcové schodiště z výklenky a pozůstatky barokních soch, klečícího Ježíše a apoštolů. Na vrcholové plošině se nachází skupina tří kaplí, symetricky uspořádaných. Obě boční kaple, kaple nalezení, kaple povýšení svatého kříže, mají zcela totožný věžovitý tvar. Slavná poušť se zde konávala vždy 3. května. Někteří poutníci, horliví ve své víře, zdolávali kdysi schodiště vedoucí ke kapli po koleno. V letech 1752 až 1767 zde pobýval poustevník Franz Pischer, terciář františkánského řádu. Jako obydlí mu posloužila jedna ze suterénních prostor, umístěných pod kaplemi. V roce 2005 se poutního areálu ujala společnost pro obnovu památek Úštěcka. Ta si dala za cíl zabránit postupující devastaci a zachovat toto přitažlivé místo pro další generace. Příležitostně se zde pořádají i kulturní akce, například divadlo na schodech. Dnes je toto místo celoročně hodně navštěvováno turisty, nejen pro svůj starodávný půvab, ale též jako místo s vynikajícím rozhledem do okolí a pozitivní energií.